Ve Vysoké Lipni se odehrál také 20. února roku 2010 ples učitelů. Byli jsme pozvány maminkou Lenky z Marcelek, která na této základní škole učí. Ty prostě musíš točit. Carmen Marcelky z Mělníka a okolí opět nesklamali a předvedli velmi kvalitní výkon. Tato parta spolu vystupuje již 4 roky a díky tomu jsou opravdu šikovné a umí toho už hodně. Popřejme jim, aby si i nadále uvědomovali, co dokázali a udrželi tuto partu i ve starším věku a hlavně v pubertě.